Dobrý večer, já vás tady všichni moc vítám. Milé dámy a pánové, vážení přátelé, jsem moc ráda, že vás všechny po dlouhé covidové pauze mohu přivítat na našem představení. Po nechtěném kulturním půstku se i nám podařilo společnými silami objevovat svět z prvního jeviště a udělat radost nejenom sobě, ale hlavně vám, našim věrným divákům. Jsem opravdu potěšena, že se naše divadelní stálice i nové tváře zhostily na velkého úkolu a nastudovali všeobecně známou hru Františka Ringočicha Dívčí válka. Přála bych vám všem zažít alespoň zlomek zábavy, která panovala na našich zkouškách. Myslím, že i samotný autor by mohl závidět a případně si vzít inspiraci na obohacení textu své hry. V každodenním spěchu se nám podařilo ukořistit několikrát týdně pár hodin a sejít se k nácviku. Troška komplikací v podobě nemocí, úrazů a jiných nedůvů nás neodradila a dovedla až k dnešní premiéře. Chtěla bych touto cestou poděkovat všem hercům i nehercům za jejich neskutečnou chuť a ochotu vše společně zvládnout a dovést k dnešnímu večeru. Velký dík patří mému muži, který i přes svoji pracovní vytíženost zvládl roli režiséra, kulisáka a manažera na jedničku. Ještě pár technických informací k našemu představení. Nebojte se, nebudeme vás nudit v kuse. Po třetím obraze nabízíme možnost občerstvení, alko i nealko nápoji, případně nějaké malé mlsky u našeho baru ve Výčepu. Počkáme na všechny, až se vrátíte, vydejcháte, protože opravdu je vás tu hodně, je to vzduch už teď docela dusný. Ostatní zatahování opony znamenají pouze rychlou změnu scény, útěk tudíž nestihnete. A protože jste zajisté nepřišli poslouchat dlouhé proslovy, nechte se přenést do doby Přemysla Oráče a kněžny Libuše, dej jí Perun věčnou slávu. Přeji příjemnou zábavu. Milu kníže, takový zvyk našich předků, a i my poslušní příkazu morali tak činíme a dík a slávu vzdáváme. Mám-li bejt teda upřímnej, taky mě to štve. Když se to vezme tak kolem a kolem, tak ti řeknu, že mi to nepřijde ani moc důstojné. No pro samé kuckání a kašlání není slyšen nářek pozůstalý. Ale podle toho, jak se točí vítr, utíkají plačící z jedné strany hranice na druhou. No. A toho krásně dřeva, co se spálí, to by byl vyšera, co na třikrát. No. To u nás ve stanici. Ve stanici. Já, buď zdravo, rakvi, tak co potřebuješ? No tak, veď s tím, nestiď se před svým knížetem. No co pak máš na jazyku? Nic, kníže, nemá jazyk. Jo, a jak to? A kníže, což pak si zapomněl, že naše milá vynálezkyně oko hrakev je mrtvý. Nemá. Opravdu? A já jsem si myslel, že jsi hlucha. No proč si mi neřekl, že nemáš jazyk? Nemám pravdu, Bivoj. Ale kníže. Sakra, neříkej mi taky pořád kníže. Kolikrát jsem ti říkal, že pro tebe jsem přemen. Což pak už si zapomněl, že jsem byl oráč. No, dobrá, dobrá. Přemo. No, ale komu čest, tomu čest. Ty bys nebyl z nás všech nejlepší a nejskvělejší, těžko by si tě vybrala kněžna Libuše za milujícího manžela a nám za přemoudlého vládce. A propo, Libuše, abych nezapomněl, Přemo, upřímnou soustrast! Máš pravdu, ještě, že jsi mi to připomněl. Skvělá to byla žena, no takovou už nenajdu. Víš, ale já pro ní vlastně nepláču, protože dožít se tak poženaného věku, jako dopřála,
mora na knězině Libuši. To už je smrt vykoupení. Věru, věru, pravdu díš, přemo. Málo kterému smrtelníkovi bylo dopřáno chodí ti po tomto světě tak dlouho jako kněžně Libuši. Celých 31 let. Tak, co pak chceš, Rakvi? Dozvím se to konečně. Už to mám, přemo. Tady oko v raket ti chce popřát upřímnou soustrast. Že, Rakvičko? Díky, díky. Byla to skvělá žena. No, takovou nenajdu, kdyby kraj světa sešel. Ale pravda je, mám-li být upřímný, dost často mi lezla na nervy. Jasně, jako každá jiná ženská, že jo? Co je, Pivoji? Tu čekáš na někoho? A to je její věčné věštění. Ne, že bych jí chtěl pomluvat, chraň Peru. Peru. Kdyby aspoň vyvěštěla něco pořádného. Ona stále mele o městě, jeho sláva prý sebe dotýkali, věc. Ale jaký bude zítra počasí, to si se o ní nevěděl. No, ale už to věštěl. Líba moje milovaná. Bude mi ale někdy chybět. Kníže, když jsem to vyspíval do širokého a dalekého okolí. Kníže, prosím mě, je mi to moc líto. No, teď je ti to líto, ale před chvílí jsem je nalitoval, jen plakal jsem. Proč si mluvil tak dlouho? Lumíre, slovanský pěvče, byla to nuda. No, škoda, že neznáme hodiny, tak bych ti řekl, jak si dlouho žvanil a nedrž. My si tě všichni velice vážíme, ale těch přísloví, těch bylo moc. Nezdá se ti to? Přemysle. Kdo hlučí, zlučí, zlučí. Protiž některý lidé se při mé řeči chtěli vrhnout rovnou žalem do ohně. A ty si víš, ten závěrečný Libuše, mrtvice. Bo no to se ti vůbec ale nepovedlo. Kníže Přemysle. Kníže Přemysle, ztráta milované ženy. Ale postáň ti rade, co ty? Mladík a paní může vědět o ztrátě milované ženy. Ano, no, něco o tom vím. Vím, kolikrát jsme vás kníždou pozoroval. A. Že se nestydíš, šmírovat knížete? Kdyby mě mluvili, šel jsem náhodou kolem, šárkem svědek. A ty se to náhodou líbilo, no je více žně. Čuji, se to líbilo ještě víc, co? Jenu necho, Biboji. Mládí a pak sama žaludek, ale ne. Mládí, není třeba slov. Bez obinušku mluvit, to ti jako v křivolaké lučiště se obrátit. Čím více se včel člověk choulí, tím více se za ním sypal. Ostatně v životě více druhů, než by bylo vás. Zadržu, slovanský pěvně. Zabij nám radši píseň o Libuši a potěž naše srdce svým nektarovým hlasem a staroslovanskou popmuzikou. Teď nemohu. Nemám naladěno a potom víš dobře, nebude se z jednoho volat rukaští. Co? Co tím chceš říci? No nic víc, než je tomu, že svině rohův nemá. Jo, jo. Peperun. Přistup blíže, můj starý dobrý Slované. Jistě mi jdeš popřát upřímnou soustrast. Upřímnou soustrast. Přátelé, dosti smutku, já mám nápad. Pojďme na kance! Páni, by už zase na kance. Tebe taky nemůže napadnout nic jiného. Taková otrava. My ti ho honíme a ty se oba vidíš na záda. To známe. Já půjdu na za děvčatama. Ty se o něj daleko líp a nevřeštěj u toho tolik. Jdeš s námi, Lunčo? Ty čoně, foj, co bych tam... Božský, moudrý, víš, jak si na to Lumír potrpí. Aha, jdeš s námi, božský, moudrý Lumíre. To je jiná, nejdu.
Přátelé, sex není pramne. Rozpíluje to inspiraci. A to víte, taky už to chvilku trvá, než mi začne prýštit. Ta inspirace. Mimochodem, boje se k cestu, nechoď v les, no a kámen se na jednom místě neobalí. No a nehledě k tomu, že mám rozjanou jednu velmi, ale velmi slušnou hitovku. Mám teda zatím jenom začátek. Hoši, co kdybychom si spolu zbroukli? Očíšku, ptáčku, zeleného peří, očíšku, ptáčku, zeleného peří. No dál to nemám. Ale až to dodělám, tak to bude hit. Raději půjdu komponovat, ne za děvčaty. Jak si zjistíš nějakou vadou? Nesmíj si žádnou vadou. Očíšku, ptáčku, zeleného peří, dveří, peří, dveří. Hele, Perun, hoši. Perun. Načíško, táčko, rovně. Já říkám vám, ten je ale chytrý. Jdeš s námi, kníže? A promiň, kníže, já to tak nemyslel. Tak ještě jednou, upřímnou soustrast. A naschle, Perun, chlap. Perun. Ježiš. Chlapec je neskušený, co? No, co to je? Jo, aha, už to mám. Tady okovrake vymyslela nový způsob pohřbívání, aby to tvoji nekouřilo do očí, jo, rakvičko? No. Víš, co mi napadlo? Ne. Což takhle zakopat neboštíka do země, do takový jámy? No co tomu říkáte? Do země? No. Jako vršinu? Ale můj. Ale ne, tak jsem to nemyslel. Třeba v pytli. Krabici, bedně či co? Levin. Rakvi, ty jsi taková vynálezkyně, vymysli to. Už tvoje matka Štoudev a otec Dratev. To se zapsali do naší slovanské historie pěknými vynálezy. Tak snaž se, děvče, snaž se. No tak, poslední knížete, udělej s tím něco, ukaž, co v tobě je. A když tu bednu vymyslíš, tak ji po tobě pojmenuje. Tak šup, šup, beru. No, já budu muset taky, zkazí na mě čeká. Takže ne na kance, ale za kance, viď by moje, nemám pravdu. Ne, tak ne, opravdu ne, ale kdybych se spozdil, tak by byl doma kravál. Tak, nechám tě toho samotě se svým smutkem, tak, beru. Beru. Pohanští bohové, stůjte při mě! To je určitě Vlasta. No teďka se nedostanu ke slovu až do oběda. To vidím. Ty můj malý osiřelý Přemyslovče, ty můj nešťastný vdovečku, no co s tebou jen bude, ty můj ubožáčku? Tak bezbraný na tom pohanském světě. No kdo se tě zastane? Kdo ti zahřeje kože? Kdo oheň v krbu rozdělá ti? Kdo chutnou krmy tobě přihotoví? Kdo? Kdo tě nyní potěší, až klesneš večer znaven na své vladařské lože? Všechno už jsem promyslela. Ne nadarmo mi říkala tvá nebožka žena, má nejlepší přítelkyně, kněžna Libuše. Blahé paměti, mimochodem upřímnou soustrastí, že? Kdo pak se mi postará o mého holoubka oráče, až tady jednou nebudu? Vlasto, říkala Libuška, spolehám na tebe. Tobě ho odkazuji, ty jediná to dokážeš, má nejlepší přítelkyně, má drahá Vlasto. A tak jsem tady a už se odsaď nehnu pokud. Ano, tohle, že říká, no nic o tom nevím. No líbo teda tohle! Co jsi tohle říkala? Tak bezbraný na tom pohanském světě. No co s tebou jen bude? Kdo tě potěší? Kdo ti zahřeje kože? No kdo? No až jednou padneš večer znaven na své vladařské lože, kdo tě potěší? No přece já. No tak pohledaj, drahoty. Pohled, pomozte mi tady. Co blbneš? Já co blbnu? Co to do tebe bylo? Zbláznila jsi se?
Jaký pak zbláznila? Ty jsi se zbláznil. No co s tebou jen bude? Kdo tě potěší? Kdo se tě zastane? Kdo ti zahřeje kože? Co trojčíš? Vždyť mě nikdo neubližuje. Já nepotřebuji, aby se mě někdo zastával, nebo mi zahříval postel. Nedávno mi zemřela žena. Podívej, tamhle ještě čmoudí. Ty nám je takhle zhurta. Co já? Líba to tak chtěla. A basta. Pojď, Přemysle oráči. Budeme spolu vládnout. Pěkně si to tady zvoráme. Co ještě nezvorali? Ne. Já si to tady zvorám sám. No a kdo se tě zastane? Kdo ti zahřeje kože? Kdo oheň v krbu rozdělá? Kdo chutnou krmy tobě přihotoví? Kdo? Jakou krmy? No. Já nemám vůbec hlad. Podívej, Vlasto. Neříkám, že tě nemám rád, ale tohle je něco jiného. Mám tě rád jako kamarádku a dobrou přítelku, na kterou je spolek. Jako kamarádku, na kterou je spolek? Jako dobrou kamarádku? No tak to si teda Přemysl trhni nohou. Vlasta, jako kamarádka, to je dobrá, co? Ale jiná zahřát kože, jiná vlože, co? Tuhle. Ale Vlasti, já jsem to takhle nemyslel. Já se prostě nechci ženit, pochop to. Já to chápu až moc dobře. Odkop si mě jako starý nepotřebný křát. Mladoulinké křehuličky zachtělo se stárnout tím kocourovi. Ale starý dobrý kombajn Vlasta. Vlastičku, já jsem to takhle nemyslel, já o tebe čekám porozumění. Ale já ti kašlu na porozumění, já chci chlapa. Ježiš, tak to si měla říct ne. To kucí. Ne. To kucí bez tekno. Tady vlastně kucí potřeba. No vidíš to, ty nemusí být hned takhle. Nemusí, ale bude. Au. Měl jsem pocit, že tu někde volal o pomoc. Myslel jsem, že se tady ubližuje ženě. Ach, paní sestřičko, co ty víš o ženách? Kolik ty máš vlastně otroky? Já? Iky, Lulu, Koko, Frufru. 16. To je sečtyle. Tak, sečtyle říkáš. A jinak nic ti rade? Jinak nic? Co se mě myslíte, kníže? Pro svoji budoucí choď, uchovám se čistý, jako okvětí bílé lidé. No, máš rech, stěrade. Víš co, stěrade, pošli mi večer pár svých otroky. Rád bych s nima prokonzultoval pár staroslovanských literárních památek. Literatura před spaním, to je moje hobby. Alespoň přijdu na jiné myšlenky. A stěrade... Ošklivé holky mi neposílej. Tak Perun. Perun. Pojď, kníže, však já vím, jak mu je. Jak asi musí mu šílet po ženě, když s ní žije 31 let. To já miluji svoji šárku teprve 6 dní a už to bez ní nemohu vydržet. Šárko, vítečku, lásko moje milovaná. Stírade, drahoušku, ani nevíš, jak se mi po tobě stýskalo. Mě taky, Šárko, mě taky. Pojď, půjdeme běhat do Březového háje. Do háje, když jsme tam běhali včera. Já mám lepší nápad, pojď, dej mi hubičku. Fuj, hubičku. Teď ještě nejsme svoji. A potom, mohla bys mít miminko. Po hubičce, blbečku. Hej, když se říká muzy umí. Když Perun dopustí, i Slukovice spustí. Pojď, půjdeme běhat do Březového háje a když mě chytíš, no, když mě chytíš? No, já tě stejně nedohodím. No a co když náhodou půjď, zachopnu a upadnu? No co potom? No, to nemůžu říct, to je děsně zprostý. No tak, stírátku, prosím, když mě chytíš? Když tě chytím... Tak to nepřestane být prostý. Já to řeknu a lidi budou myslet, že jsem úchyl. Ale nebudou, miláčku, ven s tím, když mě chytíš. No tak dobře, ale je to síla. Je to pěkný nářek. Když tě chytím,
musíš mi dát květinu. Víš co, jdi si do toho háje sám. No a co ty, Šárko, kam půjdeš? Nikam, budu doma. Sama. Naši jeli na řík. No ale jestli chceš, no tak můžeš přijít k nám. Zbláznila jsi se, když vaše nejsou doma, když jsou na řípě. Na řípu jako na hradu. Říkám, na řípě jako na hradě. No a Šárko, co tvá pověst? Co by tomu řekli sousedi? Myslíš Germáni? Ale ne, myslím sousedy na vedlejší větve. Už to mám, Šárko. Půjdeme k vám do srubu a vezmeme sebou Lumíra. Je tak moudrý. Budeme se o něho učit jeho staroslovanské moudrosti. Moudrosti? Toho starého domýšlivého papriky? Teď mu nikdo nerozumí, říká samý blbosti. Lžeš, Lumír je boží pěvec a jeho ústy k nám promlouvá Perun a ostatní slovanští bohové. Medovina z něho mluví, a ne slovanští bohové, zbohlasti jednou. Pěvec, pěvec říkáš, už si ho někdy slyšel zpívat? Nikdo ho nikdy neslyšel. Jednou nemá nalazíno, po druhé pošmurno, po třetí nemá smlouvu, po čtvrtý... Ne, Šárko, žádná generálka u vás ve srubu nebude. Počkám se až na premiéru. Radši půjdu s Bilem na kamse. Je to mnohem méně nebezpečné. Je takový mužný. Kazi, prosím, povídej mi o plnění manželských povinností, prosím. No, to by mohla být tak. Veronolky, neviděli jsi tady takovýho šíleně krásného kluka z Přemyslovy družiny? Co to meleš? V Přemkově družině je jeden šerednější než druhý. Kecáš, náhodou vojede krasavec. Nejkrásnější muž na světě je můj ctirat. Někde by byl trochu smělejší. Kazi, popros Bivoje, aby ctirada poučil v milostných záležitostech. To prosím. Jestli chceš, no tak poučím ho sama. No to ne. Holky, Veronolky, nikdo ani no. Musíme něco důležitého projednat. Jedná se o muže. Něco se na nás chystá. Cítím to v kříži. Mám z toho strach. Strach? Prosím tě, Vlasto. Vždyť je to celkem prima. No, už aby tu byli. Jak z něčeho takového můžeš mít vůbec strach? Vždyť je to přece úděl všech žen, no a myslím, že nebudu mluvit jen sama za sebe, když řeknu, ze všech údělů ten nejpříjemnější. Nemám pravdu, děvčata? Nechte si ty hloupý keci, tohle jsem nemyslela, vy kozy. Ježiš, Vlasto, tak kolikrát jsem ti říkala, že se jmenuju Kazy. A ne kozy. Nechte si ty hloupý vtipy a poslouchejte mě dobře. Víte, mé věrné družky, že jsme si byli s kněžnou Libuší blízké jako rodné sestry. Jako bratři. Ano, přesně tak jsme si byli blízké. A jestli pak víte, že i já mám vidění a věštecké nadání. Jestli chcete, můžu vám něco zavěštit. No tak si řekněte, nestejte se. A tak víš jak Vlasto, jestli nechceš, hele, nemusíš, že nevědá. Dobře, když jinak nedáte, tak jste mě přemluvili. Vidím město veliké. Jděte do Moravských Hvozdů, naleznete tam člověka anhobrní nohy. Postavte tam město a nazvěte ho Brno. No, co tomu říkáte? No, Praha to sice není, ale je to dobrý. Počkejte, to není všechno. Já vidím ještě dál. Vidím ženy, obtěžkány taškami, nákupy a dětmi. Vidím ženy, míjící okna. Vidím ženy, stojící u sporáků. Děvčata, to je hrůza. Co vidíš ještě, Vlasto? Co muži? No co dělají muži? Muži. Šumí do takových. Mimo!
musíme dát mužům ještě šanci. Ukážeme jim, že nejsme tak podle jako oni. Půjdu za Přemyslem, naším jménem, ať si mezi námi vybere svůj družku, krásné postavy, s věždeckým nadáním, jako svoji řádnou ženu a spoluvládkyni, která nám zaručí naše práva. A založíme si časopis Vlasta. Ano, a jako že se Vlasta jmenuji, ve vítězný boj vás povedu. Ano! Málem jsem to do tebe vrazil. Kdyby to za stolik nevadilo. Já nechci zařát kože ani lože, ne. Blbně, říkám ti, že jde o velmi důležitou věc zcela mimořádného významu. Samozřejmě vlastně, hned ti budu k dispozici. Pro dnešek končíme. Dnes už nebudeš trénovat. Dneska ti to ale šlo, jeden zásah lepší než druhý. Ne, díky vojene, dnes už tě nebudu potřebovat. Potřebuju být se svojí dobrou přítelkyní Vlastou o samotě. Dobře, Perun. Tak, doufám, že věc, o které chceš se mnou hovořit, má, jak si řekla, mimořádný význam. Doufám, že zase nezačneš o našem sňatku. Jistě, že má zcela mimořádný význam a mnohem větší, než si myslíš. Nebude to tedy pravda úplně o něčem jiným, ale považuji za svoji povinnost informovat tě o této záležitosti v úplně jiném světle, z úplně jiného úhlu a v úplně jiných souvislostech. No tak dobrá. Považoval jsem za svoji povinnost upozornit tě, že záležitost, o které jsme mluvili na Libině pohřbu, považuj jednou provždy za vyřízenou. Je ti to jasný? Tak spoustu. Ty můj malý osvědělý Přemyslovče, ty můj nešťastný vdovečku, no co s tebou bude, ty můj ubožáčku, tak nešťastný na tom pohanském světě, no kdo se tě zastane? Kdo ti zahřeje kože, kdo oheň v krbu rozdělá ti, kdo chutnou krmy tobě přihotoví, kdo tě potěší, až klesneš večer znaven na své vladařské lože. Všechno už jsem promyslela, nenadarmo mi říkala, má nejlepší přítelkyně, moudrá kněžna Libuše, dej Perun věčnou slávu, kdo pak se mi jednou postará o mého holoubka oráče, až tady nebudu. Vlasto, spoléhám na tebe. A tak jsem tady a už se o tebe nehnu, pojď, můj bobečku, já mě to. Tohle už jsem slyšel. Tohle je ten nový pohled na věc? Jo. Tohle je ten nový úhel pohledu? Jo. Ve světle nových informací? Jo. Oby, budeš úplně to stejné, co minulý týden. To není pravda, minulý týden šlo úplně o něco jiného. Co? Vidíš to taky? Tu dvojici, jdou k nám, vstupují do nás. Stává se ti to často? Ne, už když věštím. Jo, tak tohle je věštba, já myslel, že jsi dostala záchvat. Věštba je pochod rozpolcené mysli. No, tak tenhle pochod se vydává třikrát denně. Už je vidím zas. Tu rozkošnou dvojici, dva mladí, krásní, starší lidé. On, vlada z velkého slovanského kmene Čechů, ona, půvabná dívka s překrásným tělem.
Co? No dobře, no, tak s plným tělem, no, nejde. A ještě trošku navíc. No, pravda. Ale mají vše, co žena má mít. On přichází domů. Z domu se line vůně chutné krmě. Ona ho vítá polibky. Pak se položí na zem, aby on pán domů mohl chodit po měkké. Dá polibky a chutnou krmí, sype mu na hlavu květiny a ovoce. V zimě jsou melouny dost drahé. Pak ho položí na lože, kde on si s ním může dělat, co bude chtít. A dělá to znovu. A znovu, a znovu, a znovu, a dělá to pořád. Jasně, a aby svěděla ty. No, od teďka začínám lovit, bobříka mlčení, teď. Jo, tak ty si teď budeš lovit bobříka mlčení, jo? A to ti jako vůbec nevadí, že jako bobr budeš mít placatý ocas? Když si s ním teď chci zrovna povídat, tak on, milost pán, si bude držet bobříka mlčení. Tak já ti něco povím. Já ti ještě jednou zavěštím a pak už mě nikdy neuvidíš. Leda z klece. Budeš se plazit po zemi a budeš kňučet jako choroš. Je, to je houba, to jsi spletla, choroš je houba. A máš po bobříku. No. Poslouchej mě dobře. Vidím dým a kouř, slyším nářek a skřípění zubů, vidím stovky mrtvých a jsou to samý muži, samý muži, a mezi nimi vítězná dívka na koni s oštěpem v ruce. Nastává vláda žen, konečně pořádek, hamba ženám, kterým muži vládne. Zapamatuj si to ty. Pokříku! A, kanci! Nadával kníže. Ale kníže by se zvířata, ne nás, že jo, Přemo? Jasně, jasně, tak jak je už, jak je. Dobře, kníže, splníme a ještě překročíme. Ani co do nás má. Tak, už jsem to skoro měl. Ten rým. Peří dveří. No ale v tom vyběhl z houští zubrev. Já musel navětit jako hob na strom. No a verš byl v prv. Zkrátka tam, kde někdy verši končí. No, jsem jich tam taky pár měl. Na těch veršů. A my na to jde. Vyrážli trout, nenajdeš prout. Joši, nebudete mi to věřit? Ne. A na té větvi vedle mě hačal veps. A kde se tam vzal? No, dolehá mezi otrubí, přichází svině pod zuby. Daří, strach, se potrali kanály znamen. Já. To ty lůže. A pak ty si někdy cítil Coco Chanel? Necítil, ale musí to být něco strašlivého. Já nevím, že jsem teda skapal, ale jsi ti u zadku vosy. Ty jsi nějak ve špatné míře, kníže. Ale. Co mysl tvoji rozjitřil? Jecí s námi jak kance. To ti bylo bezva. Takovou legraci jsem dlouho nezažil. Z houští proti nám vyběl dňou jako stodola. Tesáky, dobrý metr. Strašnej chropot dral se mu z hrdla. Ale nezpívej, když něco vyprávím. A rovnou na nás. Tom zahlíd bivoje a začal poděšeně kvišet. Brzdil, brzdil, ale neubrzdil. Bivojo chyt a vysadil na strom. To směl vidět, jak nás čuměl, když jsme odcházeli. A kníže, to není všechno. Vedle něj na té větvi seděl vůl. Když jste na té větvi seděli teda tři? To tři, přeci dva. Já a kňoure. Když to vlka s bradem smíří ti. Chlapci. Obrať mi list. Byla tady Vlasta. A podivnou řeč vedla. Nevím, co si to ta ženská vzala do hlavy, ale tvrdolava jako mezek.
Jo, někde hustý, velmi hustý. No pane, kníže má pravdu, něco se děje. Žena na mě byla milá a hodná, to se mi nechce líbit. Míre, přestaň tady vyřezávat a řekni nám, moudrý, co si o tom myslíš ty. No. Zasunu nůž do pochty, vidíš. Tohle, jestli se trefil. Inu, koně chvál teprve po měsíci, ženu až po roce. Kde nemáš s kým, kdy se zvadil, pojmi sobě ženu. Zrno to ne, pleva pluje. To přeci plevou sluje. Ty vole, a ne ale chytrej. Díky, díky, Lumíre. Já věděl, že ty budeš vědět. Taky mě to mohlo napadnout hned. No, nebudeme dělat ukvapené a závěry. Měli bychom se nějak rozptýlit. Lumíre, zaspívej. Zaspívej božský pěvče. A půjdem našim starostem. Svým božským hlasem a staroslovanskou popmuzikou. Nemohu, je příliš vlhko na mě. A co tedy budeme dělat, kapci? Já mám nápad. No, možná, že vás to ode mě překvapí. Jako jo, uvidíte. A já bych doporučoval, pojďme na kance! Mohu s vámi, musím dodělat ten svůj hit. Dveří, dveří. Měří. Šišku, ptáčku. Zeleného peří. Ne. Pak ptáčku nízká. Ne, blbost, to se nechytne. Dveří, dveří. Měří. I na té věty už jsem to skoro měl. Ten kanec mě úplně rozhodil. No nic, zkusím to jinak. Beru. A večer, sotva zajde večernice, mrští mnou bivoj na lože. Lítě jako tur vrhá se na mě a já! No a beru s váma, děvčata. No beru, co bylo po tom mrštění? No. Tazik, vyprávěj, ty to umíš tak krásně povídat, no poslouchala bych tě pořád. No mrští s tebou na lože a no prosím tě, co asi tak můžeme... Mlčte, děvuchy, my jim dáme, ty budou šumět. Já ti dám dobrou přítelkyni, já ti dám záchvaty, ty potříku jenom. Ale, nesu vám dopis. Jde, jsem to kráva spletla. Vezu vám psaní. Tak, teď je to dobře. Dej ho sem. Duše. Zná pana Vlasta. Je bez Řecka od Pitie. Řecko to fázi? Tak. Skoro. Milovaná Vlasto, předem mého dopisu přijmi ode mě srdečný pozdrav. Dnes jsem měla k obědu maso, všechno jsem to snědla a ještě jsem si přidala. Přidala si, tak krásně papáco, taky už bych něco snosla, ale jitrnici od čítku nechci. Představ si, Vlastičko, že ta mrcha klita je nestra, nakoukala Herkulovi, že jsem odporná, nakrátko ostříhaná frigidní lesba s knírem a malým pindíkem. Vhářka ulhaná. Moje kámoška Helena strhla svému manželovi do Troje s jedním fešákem. Jmenuje se Paris a je enormně utvářen. Kdo je enormně utvářen? Mar? Heruš, ty naivní káčo! Počkej, dál vlast to začíná, to být zajímavý. Její starý Agamemnon a Odysseus se za nimi chystají. Je tady z toho velký pobouření. Mužtí se chystají do boje, blbečkové. No, tak to by byly asi novinky a teď ti posílám něco zajímavého. Holky, dopis štěstí. Tento dopis ti přinese štěstí. Pětkrát oběhl kolem světa. Pětní po obdržení dopisu budete mít štěstí. Originál pochází z Nizozemí. To není žen, ale vyšel. Štěstí vám přijde poštou. Musíte 20 kopií poslat svým známým.
dolarů, ale ztratil je, protože zmeškal odeslání dopisu. No, Gustin Seda obdržela tento dopis, vyhotovila 20 kopií, které rozeslala svým přátelům a několik dní na to vyhrála v loterii 3 miliony rupií. Ježiš, to je... Karel Kaby hodil dopis do koše. To je nejr. I hned mu zemřela žena a syn spadl ze skály. Gabit vyndal dopis z koše, udělal 20 kopií, žena se mu uzdravila, syn se zachytil pár a výčnělek z trochu. Za žádnou zemu nesmíte ten dopis přerušit. Líbá tě, píše. PS. Sibyle, věřit, že brzo napíšu, během olympiády nechodí pošta. Děvčata, ten dopis jenom potvrzuje, co si myslím. Hrozí nám velké nebezpečí. Přemysl mě dneska vodkop jako prašivýho kojota. Chystá se Mila, ale Bohdá Perun dopustí, že zvítězíme. Hon, jdete se mnou? Ano, Vlasto, jdeme! Veď nás! Hrnení děvuchy! Naše kohanská čest nám velí ještě jednou je varovat. Ty, Vlasti, neměla bych zajít za Přemyslem? Tak hele, už jako dost dlouho mě zve na sbírku motýlů. Takže bych za ním zašla a při té příležitosti s ním promluvila. Holky, mě kníže taky zval na sbírku motýlů. No, vůbec jsem nevěděla, že kníže má sbírku motýlů. Radši jsem to říkala Ctiradovi. Ten se tam byl podívat. A říkal, že žádnou sbírku motýlů nemá. Už ty huso, kdyby pozval na motýly mě, mohlo to být všechno v pořádku. Jsi pan jeden ze stanic. Stejně s ním promluvím. Napíšeme mužům dopis. Dáme jim lhutu 24 hodin na rozmyšlení. To by šlo. No ale jak poznáme, že uplynulo 24 hodin? No ty ještě neznáme hodiny. To je pravda, to mě nenapadlo. Dáme jim lhutu den a noc. A jestli neodepíšou, vyrazíme. Děvčata, tady jsem vám přinesla nějaký zbraně. Rozeberte si to a ty čas tam opiš. Muži, vy plémě hadí. Protože jste nám nic nedali, jen trápení a trvalá těhotenství. A jak to, že nám nic nedali? A co sruby? Postavili přeci sruby. Dobře, sruby. No, obdělali taky pole. Pole taky, no. Vykopali studny, přivedli vodu. No a otevřeli obchody. Jo, obchody, to je pravda. Nosí nám dárky, na cestách je bezpečno. No a mítí lesy. No a zkrotili koně. Udělali mosty, no, chrání hranice. No a vybudovali ty letiště. Obětiště jsem myslela. No, tak jo, tak častavou píš. Muži, vy plémě hadí. Je, holky. Muži s někým nebo s tvrdým? S tvrdým, s tvrdým. Muži s někým, ty huso. Teda, kázej to těli, to jo. Častavou píš. Muži, vy plémě hadí. Muži s někým? Protože jste nám kromě jídla, domů, dárků, polí, obchodů, studní, ochrany hranic, mícení lesů, výrobků z kůže a kovu, mléka, medoviny, jantaru, soli, kožešin, obětiště, ochrany hranic a... Já teď mi to běžíš ještě dobře, že mám lepku. A z krocení koní jste nám nedali vůbec nic, vyhlašujeme vám válku. Podepsána Vlasta, velitelka Emana. Je, holky, a kdo je to Eman? Je, tamhle sedí, ve čtvrtý řadě. A píš to celý, ty huso. Podepsána Vlasta, velitelka Emana. Velitelka emancipační armády. Zalepit, poslat, nevyplaceně. Pošla! Děvčata, ty zbraně si vemte domů a pečlivě uschovejte. Až přijde čas, pošlu vám povolávací rozkaz. Pozor! Pravou pop, pokorem pop. Levá, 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 levá. Písnička. Škoda, že to ten Lumír neudělal dál. Jo, kdybych tak měla zpívat jako božský Lumír.
Kum, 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 vylezte, kníže, a chovejte se důstojně. Pozvala jsem vás už při tom vašem prvním kukukukuku. Jestli vám něco nejde, tak je to napodobování ptactva, to mi teda můžete věřit. A vaše imitace ptáka je příšerná. Kazi, sluníčko, no kvítečku slovanský, ozdobo Vyšehradu a dědina. Jsou tak sama samotinka, sladká holubičko v vrchu, mohu tě pozvat na čvánek medovení? Mám doma dáreček pro Kazušku. Pojď, dušičko, cukru, cukru. Radši padu Vlastu pozvi, kníže. Jo, ségra medicínky říkala, až natáhnu bačkory a odejdu do Dávy, ať to dá Přemysl dohromady s Vlastou. Toť má vůle. Ale já ji nechci. Ne a ne. To už je moc. Mám dojem, že nám je pořádáte hon, ale tohle už je štvanice. Nechci Vlastu a pasta. Mně se líbíš ty. Já mám prostě slabost pro krokovicery. A nevím, čí to je holky, ale máte takový zvláštní šmrnc. Pojď na medovinu. Cukru, cukru. Že se nezdyníte, kníže? Ženu svého nejlepšího přítele zveš v lože? Co by tomu asi řekl by voj? V lože ne, chraň peru, manželský lože je posvátné. Myslel jsem, třeba tady na trávě. A by vojovi bychom nic neřekli. Co oči nevidí, no to srdce nedělí. Proč? Co pak ty víš o dívčím srdci? Pojď, dušičko, pojď, cukru, cukru. Nikdy. Což pak ty si myslíš, že žena je nějaký nástroj, který se dá koupit za kdejakou cetku? Ne, kníže. My máme svoji hrdost a čest. Bez lásky nic. Bez toho vroucího čistého citu nic. No, vždyť bychom si nemohli vážit sami sebe. Ne, kníže. My nejsme kmáni. My známe svoji cenu. Dám ti tenhle zkus jantarový náhrdelník. Ne. Už jsem řekla. Mám svoji hrdost a čest. A jako ten jantar je pravý? No, je až odba od strýčka Lecha. Věř mi, kníže, bez lásky a vroucího citu. A fakt bys mi ho dal? Čestný Přemyslovský, ale až po to. Když o tom tak přemýšlím, no tak ty vlastně nakonec nejsi tak docela cizí. Ty jsi bývalý manžel mé sestry. Ukaž mi ten náhrdelník. No podívej, je mě zalitá moucha. Ale mě nepaší. O proč bych tě měla šidit? Mám přece svoji hrdost a čest. To vidím. Sakra papulo, co se teďka lezeš? No, ukáž, není to špatný, ale chtělo by to ještě trošku domyslet. Tak běž na to makat, běž, sit ještě, horem. Kazi, kočičko, dej mi pusinku. No to je krásná soudružka. Víš, že tady můj šárku? Zmírám bojím toho. Jo! Myslím, že jsem jí viděl, šla do toho údolí, jako má ráda. Herko, jak se sakra jmenuje? Obličino? Ale ne. Socha? Ale taky ne. Tak Šárka? Do Šárky šla. Hrasi. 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 Ej, ty Lumča, víš ho šo? Bez obinušku mluvit, to je jako křivolaké. Lučiště se obrátit. Před večer na véču. Uděláš živán. Zapijem to punčem. Nebo čučem. Zatančíme si čaču. No, vezmi si tuhle květinu a všichni si ty šibale.
Tak pa, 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 pa. Více se včel člověk choulí, tím více se za ním sypou. Zajdi taky někdy ke mně mužský. Zavedi lidi čípek a dáme si chleba. Načá vy pozerantě. Kino, každý má svoje poděbrady. Lepší jdem ptán v ruce, než dva letíce. Jsme starší zbožiční nebo šlechtu, jaká voda, takový mlín, jaký otec, takový syn. Žíšku, tadičku, tak už mi dali kytičku. A čípek, jo? Já o tom budu přemýšlet. Když nevím, co ten čípek znamená, ale je to výzva. Jak tak koukám, v gáli už zase začínají frčet měděný kruh do nosu. Bohu. Ale to je hobby život. Jednou tě bolí hlava, podruhý se, že jsem unavená. A kluci si myslí, jak si tady s tebou užívám. Přehni trubče, nebo po tobě skočím a uvidíš ten tanec. Mě nemáš ráda, víš? Ale mám, mám, protože jinak už bych od tebe dávno utekla. No, hele, když jako nemáme rovnoprávnost venku, víš, tak já ji budu mít aspoň doma. A co moje rovnoprávnost, co? No. Ty Kazuško, pojď se pomazlit. Váťku, pojď po někdo hubaná, Kazulinko. Až já budu chtít. A to budeš muset být zákra hodnej chlapeček, víš? No budu, budu, uvidíš. Chytím ti kance. Už to, pane, kde jsi mám? To bys. Paní, nenazývám psaní. Táto! Mámo! Vojna! Hlas tam mě volá, táhneme na tu mužskou cházku. No Přemysl mě volá, táhneme na tu ženskou cházku. Tak hezky jsme si tady spolu žili. Musím jí bojit. A tuhá to byla hezká rodina, idyla. No nic, musím jí balit. No, si sebou taky. Ty, mámo. Mámo, nezapomeň si přibalit teplý kožešiny, ať ti nenastydnou vaječníky. V zátopech je kránu zima. Ty si taky, Pipi, Vojku, přibal teplé prádlo, ať se mě nenastydneš. Budu o tebe trnout strachy, aby se ti něco nestalo. Karty jsem tady. Ty jsou šárky, Bivoji? No, miláčku. Jo! I mámo, nechoď. Co mi tam ty mámo, nechoď moc dopředu a vyhýbej se osobním soubojům, aby tě nesekli do obličeje. To by to škoda takovýho pěknýho ksichtu. Což o to, mě aspoň nemají co useknout. Ale tobě, ježiši, to by byla hrůza. Víš co, já mám nápad. Najdi si něco u sanity, nebo ve štábu. Helice, teď já tam mám konexe, no, já by nám to zařídí. No, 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 no,
Janku. Krásný do toho vejde, ale ten tvar, víš, ten tvar, chtělo by to ještě trošku domyslet. Je to moc kulaté, tohle zeky sveze z každý meze. Jo. Teď už na to nezbyde moc času. Vymysli raději nějakou zbraň, je těžká doba. Já na slova vždy bez spolek se tebou. A mladá hlavička tu ze syného chmelí. Hoši! Kam pak si to chystáte, kam pak? Ale za děvčaty božský, za děvčaty. Tentokrát ovšem nemilé záležitosti. Raději bychom šli na kancel. Ale vojna je vojna. A propo, Lumíre, kde máš zbraň? Jakou zbraň? Hadfa je má zbraň. Na, vezmi si sekeru a budeš bojovat jako každý jiný. Ty nešťastné těhuchyna vypověděl pálku, porubeme jako škodnou mě, zatěneme zpátky do kuchyně. Ne, odstav, nebude tak celé. Nebude? Už je. Tak já mezi fašírku. Mí čárky, tady nikdo fašírku dělat nebude. Z tvý kazy uděláme fašírku. Omyl, kamaráde, stejná jako všechny ostatní, ale z mý kazy se žádná fašírka dělat nebude. Taková zpravdostí, že z mý čárky fašírku, jo. A z tvý kazy fašírku ne? Ne. Já tě. No, ale pane, s obou. No taková už je vojna. Zadržte, barbaři. Kam ďábel nemůže, alespoň zasmradit. Tak slabší divuchy byste dubali, protože vám je to stydno. Kdo málo chodí, hodně polehává. A zkoušeli jste to po dobrém haše? Ale vše je marné, vše je marné. Na ta něžná stvoření musíte v poezii. Veršem, květinou, písní, ale hlavně v líním úsměvem. A děvči srdéčka pak jihnou a podají se pokoře. Vyvedl osla do Paříže, komu jsi nikdy nebude. No, je vidět, božský pěvče, že si doposud ženy nepoznal. Šahy na mě, že to se mnou docela jako zacuká. Tancový klid, nejsou slonová kost. Každý máme na ženy svojí metodu, víš? Jo. Ty vládne ženy, jak všichni dobře víme, ocelovou pěstí a spravedlivou kázní. Já poezí. Hoši, zahoďte zbraní. Vidíte to na svém Lumírkovi. Koukejte po sebe. A hore. Poznáte sílu umu. Harfu udeřím, zlaté struny rozezvučím, hlas jako čistý proměnek vytryskne a bude po vojně. Práva, která hodně své, ta málo mléka dává. To je mi hoši řekněte, kdeže jsou ty děvuchy.
prdelky jedny moje boubnatý. A mužský umíre, za řekou, ležením při divíně. Na, vezmi sobě sekeru, bude se ti určitě hodit. Čar, nikdy. Hele, zlo plodí jenom zlo. Kdo s tím zachází, s tím taky schází. Ruka umělcova. Nezmaří se zbraní jakoukoliv. Jinde dákat, doma snášit vajíčka. Nocatký medem, tráví lidé lidi jeden a jeden. A ještě koupit. Koupit, jak to lumen rozvede. Děvuchy, prdělky moje, pusinky. Už jdu, čou pohleďte, už je u nich. Děvčata mu vycházejí vstříc. No, potkávají se tam na mostě. No a ani jeden nepozvedá zbraň. Už se vrací, nese dobré zprávy. Dej sem tu zbraň. Počím ty sekery. Ježišmarja. Otvor jedny ty mi dali. Ne, že mi budete čumět po cukni. Podívejte se, co mi ty čuři udělali. Totálně mi rozladili lauky. Inu, Beran v mechu sedí. Může být i 20. Ale celově sedí. Je i 3,5 z rána. Můj Lumír, ten musel dostat ale pořádnou ránu do hlavy. Nebo je tak moudrý, že už na to nestačí. No, stačíš, nestačíš. Málo je z vlka hostiny, když sršeň sosnu klátí. Jede paní z Friglandu. Ari, ari, aro, ari, ari, aro, ari, ari, aro. Páka je strašná věc. Mě tu! Zářsko hladí bouta v muziku. Pojďme, chlapci, do štábu, tam se poradíme. No. Bacha, Lunčo, šali s nás. Jo, díky. Já si cestou chytnu kance a udělám si kancok hned do zelo. Počkat, chlapci. Nemůžeme tady nechat naše děvčata bez dozoru, ne? No co kdyby se jim něco stalo? Už to mám. Lumír s Bivojem tady zůstanou jako rozvědka. Jako co? No jako rozvědka. To mě jen tak teďka napadlo takové slovo. Dnesko mi to hlavou. Já jdu dál, hoši, jo? Já jsem se ale řekl, že je to nějaká ženská. No fuj, no jedu dál, neboj. Nevím, jakýho rodu je rozvědka. Máme další nové slovo. Alespoň se nám Germáni nebudou posmívat, že máme malou slovní zásobu. Scheiße. Ty, Lumíre. Já. Je. Já jsem si řekl. Ty jsi mě vlez do loďky a já jsem vůbec nepřirazil všechny. Přiraz ke břehu a vyhl kotvu. Já hodím kotvu. Ty Lumíre, no. Víš, co mě napadlo? Zabaví mě rozvědka. Víš? Jak tu rozvědku? Víš, já si stejně tu válku nedokážu představit, jo? Tak já tam mám svoji kazy, Stira ten tam má Šárku, no. Přemyslete s... Vlastou pásli krávy, tak jí přece taky nic neuděláš, že? No tak, jaký to bude vlastně boj? Jaká válka? No stejně se to nakonec bude do sexu, jako vždycky, že? Ale máš pravdu, ty boji. Ale stejně mám o ty naše holky strach. Jo. Aby se jim něco nestalo. No měli bychom spolu něco vymyslet, víš? Vymyslet. Ale co tady dávají tady lidi dneska? Něco zadarmo. Energie. Ale už to mám.
Už to mám, už mě to napadlo. Hele, víš, jak je Vlasta pověrčivá, no, a neustále něco věští. No. Tak ty, kamaráde, ty ji uděláš. Cože, jako takhle? Foj, tohle já nebudu, to ne. Ne, foj. Ty uděláš zjevení kněžní Libuše a tu nesmyslnou válku jí rozmluví. To by šlo. Teda pat, co, Lumíre? No tak, do toho, Božský, do toho, do, já si musím cestou koupit, chytit kamce. No tak, do toho, ty rozvědko, peru. Jako daleko, pojď se do zrcadla, vidíš. Dobrý, já vás nebojím. To zůstalo na mě, jako vždycky všecko, no. No, budu muset něco vymyslet, no. Hele, a co když fakt ty holky po mně něco budou jako chtít? Co já tam s nima budu sakra dělat? Tak bych jim mohl něco zaspívat. Číšku ptáčku, zeleného peří. To by možná šlo. Ty opravdu, aby něco nechtěli. Oši, já jsem vás viděl. Umíná, čekám tady. Tomu. Já vám hop. Dobrý den. Ne, paní z Fílandu. Jedu. Přesnačky posta, se vypadne. Pěvci dala dvojitýho Nelsona a váleční, ale chtěla jsem ho a hned ke kde. Ale vlastní. A já ho kopla vítekat, jako doma bivuje. Kazi, to není fér. Ale jo, prosím tě, pes, tak je mu to k ničemu. Tak holky, pokračujte, brušte, brušte, po obědě se do ní dáme a do večera je po válce. Většinou slávu, holci jední. Přišel jsem, abych vás varoval. Libuško naše, to je dobře, že jsi přišla. Pojďte sem, vy moje prdelinky, pojďte sem. Kněžno, nechte si to, kněžno. Milý duchu, řekni nám, vyhrajeme. Ale to víte, že vyhrajete. Vyhrajeme. No proč byste nevyhráli, že jo? No a děvčatka. Nezí, mě musíte ve všem poslechnout, co vám řekl. No a co máme dělat? No, to je ta správná otázka. Tak jako všichni opravdoví vojáci, kteří jdou do války, tak i vy se musíte podrobit důkladné lékařské prohlídce. Děvčata, slíkat všechno dolů, tak se do toho může podívat. Vlasto, ty nečum a slíkej se taky. No, bez obinošku mluvit, to tě jako v cibulaké lučiště se obrátí. Asi jsem to pokakal peří. Já ti dám peří, měří ty lopce jeden pěvecké. Šuňák jeden. Děvčata, tady aspoň vidíte, jak jsou muži zákeři. Ty vlastní, jak jsi to poznala, že to není kněžná? Podle figury. Libuška byla dobře o půl metru vyšší a měla nádherný pevný šestky. Vlastní, ty jsi tak chytrá. Hele, vlastní, promiň. Ale já si nedokážu představit šestky, který by byly pevný.
chudě. Přestaň ty čuně. No co, líba to tak chtěla. Nezavíš moji figuru. Mám stejnou. Co to je? Děvčata, myslíš si o nás, že jsme husy? O, husy ne vlastně, slepice. Ano, říkají o nás, že jsme slepice. No ale proč, kolababá? Že ti vůbec nejsme podobné. My dáme důbež. Nastrašíme na ně pasy. Chytíme je na jejich zvrhnost, zvrhlost a vylost. Jakou past vlastní? Už to mám! Kazi, vymysli něco. Hela, já bych věděla. No dělej, nezdržu, nebo to vymyslím sama. Šárka je z nás ze všech nejkrásnější. No, no. Přivážíme ji k dubu, přesuví paní. Hodí tudy paní Stira se svojí družinou na strdí. Uvidí svoji milovanou Šárku, začne milostně tokat. Šárka vezme lesní roh, zatroubí na něj, my vyskáčeme, zajmeme je a budeme je močit a močit a močit. No tak to ne, to ne, se mnou rozhodně nepočítejte. Močit mého miláčka? No, to ať vás ani nenapadne. No a vůbec, už mě ta dívčí válka nebaví, ještě ani nezačala a už mi leze krkem. A vůbec, nemůžu se dočkat Stirada. Já se tak těším, až se mnou mrští na lože. Co si myslíš, ty huso? Zané vlastní slepice. Co si myslíš, ty slepice, že měla Kazi asi na mysli? No právě tohleto. Jasně. Jo, jistě. Ale, aby nám byli muži po vůli, musíme je nejdřív pokouřit. Co to říkají? Pokouřit, to je to správný slovo. Je zle, muži se nalijou pohybu. Na pravě musíte podle rojnici. Jsou plácám, rozvinuli rojnici. Ženy jste si protahují kosti. A co zase plácám, budují pontrové mosty. Hraně, mažte je a nikoho neživte. A zajatce neberem. Berem! Neberem! Berem! Neberem! Berem! Nemám hudební sluch. No tady, na moutě. Myslel jsem, že tam hrozí Liška a ona je to Šárka. Šárko, kvítečku, kdo tě takhle přivázal? Pojď, rozvážu tě a půjdeme běhat do Březového háje. Počkej, velikosti, nelíbí se mi to, nerozvazuj Šárku. Jsme příliš blízko Divína. Něco se mi nezdá. Pojď, užijeme si, no a pak utečeme. Nož paruchu, nepobrazím svůj meč tu zádnou hruď. Nevyhne, děvče, by si zneužil mizero? Jo. Neboj se, Šárko, tady vladyka vojen padl v mládí, obkroč Monavoj. Zváš tě a zneužiju si tě sám. Díky! A za odměnu? Jasně, co jinýho, počítal jsem s tím. Paténka pitomá, zasekla se. A za odměnu si můžeš zatroubit. Za co? Za odměnu. Takovou odměnu, to jsem teda věru nečekal. Tak proč se spolu zrát celerem? Proč asi? Protože nemáš na Viagru. Celer! Tak už nekecej a trůb! Šárko, ty jsi mě zradila. Nezradila, miláčku, sama si tě budu mučit. No jo, a já jsem osvobozený od tělocviku. Neboj se, že to líbe. No já chci taky mučit. Jako váječný zajatec mám si práva a povinnosti. To je nespravedlivý, já chci taky do mučírny. No jestli chcete, holky, můžete mě mučit tady.
Hele, tak vlastně, nakonec, když má pravdu. A tak já se toho teda ujmu, když se k tomu žádná nemám. Obětuju se. Šup, šup, já to ujmu. Holky! Holky! No tak holky, vylezte! Co tam děláte? Bože, se tak blbě ptám já. Co by tam asi tak mohli dělat? Holky! Holky, no tak, nic jsme ještě nevyhráli. Vylezte! Holky! Holky, vylezte! Já se na to můžu vykašlat. Tohle je houby válka. Každá má svýho chlapa a já nic. Všichni se na Vlastu vyto. No vždyť víte co? No, nechali mě tady samotnou. Zrádkyni jedny. Ale já chci taky mužskýho. Ale já vím, co udělám. Jestli si jako myslíte, že je Vlastička úplně blbá, tak to se teda šeregně mluvíte. Pomoc! Pomoc! A první mužský, který půjde okolo, je můj. Pomoc! Pomoc! Je Bože, pane Vlasta, kdo ti tady přivázal? Promo, promo! Zelená, jako kultány do bravo. To blábojíš, mořský lumíre, odváž mě, božský pěvče, odváž. Jo, já tě odvážu a ty mě zase kopneš, jako včera. Ještě si tam těha pásku jedna. Ještě, že jsem měl v kapse ladičku. Rána si po ní svezla, no ale ty zase nemůžu pořádně naladit, takže vlastně člověk ví, co bylo lepší. Jsem ráda, milý Lumírku, že se ti nic nestalo. Byl to jenom takovej žert, víš? Odvaž mě, odvaž. Když mě odvážeš, budeš si se mnou moc dělat, co budeš chtít. Ježišmarja. Ráno ty víš, kolik v poli čmeláků, kolik v těle bolá. Odvážeš mě už konečně ty pitomče. Zadávat co jedna. Rozvaž mě po válce. No tak jestli je to takhle jednoduchý a má to zachránit mír, tak proč ne, že jo? Ale vlastně ale opatrně. Žádný prudký pohyb. Protože jsem na to jako dost lekat. Jsi v pohodě. Šup, a je to hotovo. Tak, pojďte se vlastně tu pohyb. Ne, dí pryč, dí ode mě, čača ženská, pojď. Pojď to. Jak dí pryč? Já jsem tvoje válečná kořil. No, ale mě se to teď zrovna nehodí. Nemohu patřit jim. Patřím všem ženám a všem mužům. To hlavně. A mimo to, mám před sebou velké turné do Gálie a Franské říše, víš? To nevadí, budu ti dělat manažerku. Kolik ti platí? Za koncert? 5 sekér, kilometrů, kůži zimy dvě dám. No a 10 metrů šukna na sálu. Ježiš, já jsem šukna, ale šukna. To je málo. To mluvím ti dvojnásobek, si přece božský Lumír. No a jo, a ještě diety. A cestu oslikem, korunu 50 kilo. To mluvím ti víc. Dopravu koně a mě velblouda. To je náno, platí a vezmeme se cestou v Cáchách. No tak dobře. Ale budeme spolu žít jako bratr a sestra, jo? No. Jako šuk a jako čuk a gej. To uvidíš v Cáchách. Takže válku jsme teda vlastně vyhráli. Málo Perunovi, jo. No vidíš, to je ano. V tom se mi to bude ležet.
Víte, že mě vlastně mrzí, že ta válka už skončila, ani jsme si to nemohli pořádně vyzkoušet. A jak se ta bedna bude jmenovat? No, říkejme tomu Rakev. Jednak po naší vynálezkyni, a pak proto, že to jako Rakev vypadá. No tak souhlasíš, aby jsme tomu říkali Rakev po tobě. Výborně. Teda řeknu ti, Rakvi, tohle až ují v Egyptě tvůj bratrán sarkofág. No tak válku jsme vyhráli. Ne. No počkat, nic jste nevyhráli. Děvčata, ke mně. To pojeme. Pojeme. Novina. Tahle válka mezi muži a ženami nikdy neskončí. Přejdeme do ilegality a budeme vám nevěřit. Tak to je teda novina. To je novina. Vidím rozvodové síně a v nich tisíce mužů. Co tisíce? Miliony. A všichni odcházejí od rozvodu v trilionu. Nejde a nejde. Vidím ženy létající do vesmíru. Vidím ženy, které hrají fotbal. Vidím ženy, které jsou oplodňovány bez mužů. A to opravdu nejde a nejde a nejde. Ale jde to. Vidím ženy, která vedou hospodářství rodin, měst a států. Vidím ženy, které kouří a pijí. Vidím ženy, které umí měnit pohlaví. Tak to bych chtěl teda vidět. Ne, děvčata, my jsme neprohráli. My ne. No tak dobře, ať to teda zůstane nerozhodně. Nerozhodně jo, ale pro nás, Peru. No, co tady budeme dělat, kluci? Já mám nápad! Pojďme na kance! Co vy? Vy nepůjdete na kance? Máte, běžte domů, La Comedia finito. Ale slyšeli jste, boj pokračuje. No tak běžte pěkně domů a tam si vyzkoušejte, co jste tady viděli. Ale pozor, ať to zůstane vždycky nerozhodně. Tak to jdu s váma, kucí.
jenom chtěl poprosit, když jste byli tak výborní, jestli byste se s náma třeba nezdrželi na pivíčku. Nějaký kozeličce. No pak třeba byly nějaký taliny tady. Takže jenom vydržte, jestli se to tady dá dohromady stolečky, živičky, no a pak si dáme večíš.